Tak je to tady, je to tady, prosím vás, zítra. Zítra jsou tady volby do Evropského parlamentu. Jak jste si všimli, já vím, že v Čechách jsou až v pátek a v sobotu, ale v Británii jsou už ve čtvrtek. Není to, že by se Británie chtěla nějak kvůli Brexitu tady vycloumat, ale a chtěla něco extra. Britové vždycky mají volby ve čtvrtek, vždycky. Komunální, general election, to jsou volby do parlamentu prostě a tyhle ty taky. Vždycky jsou tady volby ve čtvrtek. Jo? Většinou to bývá v květnu, ale prostě no vlastně on teď květen je, jo, ale on to většinou bývá trošičku dřív, myslím, že druhý květnový čtvrtek, ale to je jedno. Takže teď jsou tady volby a myslím si, že po nich uvidíme, jestli ty další budou opravdu až v roce 2022, jak by teoreticky měly být, anebo jestli budou dřív. Takže ráno, myslím zhruba od 7 hodin až do večera do 10 hodin, protože tady jsou volby jenom jeden den, tak se tady bude volit od večera do rána. Takže prosím vás, to bude peklo, protože se očekává velké politické zemětřesení. Popravdě řečeno, co se očekává. Remainisti, tedy ti, kteří jsou nespokojení s tím, jak se situace vyvíjí a jsou naštvaní na Labour Party, tedy na Jeremyho Corbyna, a ti, co jsou naštvaní na Theresu May a vůbec na celou konzervativní stranu. A nejsou to jenom tyhle dvě, ale prostě ty jsou takový nejvýraznější, protože jejich vůdci zklamali nejvíc, Jeremy Corbyn a Theresa May. Oba svojí určitou, jak to říct, jsou to alibisti, víceméně se snaží tou situací projet. Takhle nějak se o tom mluví. Jeremy Corbyn se bere jako, že ukázal mnoho svých slabostí, a Theresa May zase vypadá jako, že se snaží dělat si nějaký svůj biznis a vůbec jí nezajímá, co chce Británie. Takže prosím vás, počítá se, že tyhle dvě strany víceméně asi nějaký voliče si udrží, ale bude jich žalostně málo. Remainisty, tedy jak jsem už naznačila, předpokládá se, že posílí zjevně, protože už začala v komunálních volbách, Liberal Democrats, což jsou liberální demokrati, něco jako u nás ČSSD, tedy vysoce prounijní strana. Vysvětlovala jsem, proč jsou prounijní, že se po prvním referendum o vystoupení v 80. letech o vystoupení z EU oddělili od laburnistů, takže u těch se předpokládá, že získají nějaké, samozřejmě něco asi získají, třeba strana zelených, ale to je také rozdělená na prounijní a protiunijní tady. A samozřejmě něco málo i další strany, ale bere se, že asi liberální demokrati tentokrát fakt posílí, protože ti jsou v tomto konzistentní. Ti slibují remainistům pořád to tež, nesnaží se vybrusit jako Jeremy Corbyn. Co se týče samozřejmě, tak myslím, že tady už není ani otázka. Brexitáři, tak ti mají jasno, ti mají Nigela Farage. Oni mi doslova říkají, je to strašně líto, cítíme fakt sorry pro UKIP party, ale což je vlastně bývalá strana Nigela Farage, ale oni říkají, oni jsou super, udělali skvělou práci, ale prostě oni nemají charismatického lídra. Nigel je prostě charismatický, on si těch 20 let prostě odpracoval. Jako, on je konzistentní v těch názorech a on nás prostě vyvede. Tak. Takže on nás vyvede ne z Egypta, ale z Unie. Takže takhle se o tom mluví. Zajímavý na Nigelovi Farageovi je, že on se spojil, prosím vás, i s komunisty nyní a docela se mu dost daří získávat na svou stranu voliče, teď už bývalé voliče Labour Party. To jsou ti, kteří právě volili. Taky doufali, že Jeremy Corbyn, jak původně sliboval, vyvede z Evropské unie, nevyvede, že jo, to už my teď víme, že on vlastně neuspokojí asi ani jednu ze těch stran. Takže oni prostě šli k Nigelovi Farageovi. Zajímavý. Lidi z UKIP a Labour Party se v podstatě spojují. Dá se teď takhle jednoduše říct, jakoby voliči jejich. A přichází k Nigel Farageovi. Takže on nejenže v uvozovkách luxuje i voliče, tedy konzervativců, kteří chtějí odejít z Unie, protože oni vlastně v tuhle chvíli, i kdyby měli nějakou důvěru k Borisi Johnsonovi a dalším, tak oni prostě už nevěří, že oni tu stranu dokážou nějak jako v rámci té strany se prosadit. Takže i když samozřejmě uvidíme ještě, co se bude dít, že jo, takže co se týče pádu vlády nebo výměny prime ministra spíše. Že. Takže jednoduše a krátce řečeno, Nigel Farage v podstatě získává
mnoho z různých stran, mnoho lidí napříč stranami, což je hodně bezprecedentní situace. Velmi zajímavý je opravdu pro mě vidět, že se tady začíná spojovat krajní levice, krajní pravice, řeknu-li to takhle, a víceméně v jednom jasném cílu. Tak nenávidí Evropskou unii, tak nesnáší svoje ostatní politiky za to, že nenaplnili vůli lidu, protože v demokracii, demokracie je vláda, demo lidu. A protože prostě bylo uzákoněno, že to, co se tedy zvolí ve volbách, tak to se bude implementovat a to se nestalo, tak lidi prostě už nemají důvěru a tohle je výsledek. Jo? Takže tyhle ty dvě strany se předpokládá, že budou mít markantní nárůst. Liberální demokrati pro Unii a ti druzí, všichni vlastně brexitáři z různých stran, budou za Nigela Farage a jeho Brexit Pact. Takže to se, prosím vás, předpokládá. Tak, a to není všechno, prosím vás, vůbec ne. Tady byste věděli, co se ještě chystá. Brexit Party totiž mění a chce změnit úplně systém. Absolutně, jak to říct, skoro bych řekla i demokratický systém, ale já bych řekla systém stran. A to vám řeknu v dalším videu. Tak, hned v dalším, hned zítra. Takže jo, mějte se hezký, hezký den. Vám přeje Janina z Londýna a držme si palce u evropských voleb, protože Britové nám ukazují, jak být konečně samostatný. Prostě free. Přestat být žebráci. Pocíčko, chceme peníze z Evropské unie. No to oni nikdy nechtěli, oni tam spíš sypali, že jo? To nejsou naši politici. No a hlavně budou svobodní, tak držíme jim palce. Bude to něco. I think the most of the voters are sick of Labour and Conservatives because they just don't trust them anymore, basically, because they've not represented the wishes of the majority. Our government is so corrupt. We voted out. Most of my colleagues, my veteran friends that were here today, we voted to leave. Leave means leave. Leave didn't mean leave with some dodgy deal. Tak jo, hezký den přeje Janina z Londýna.